Vítám vás u rekapitulace listopadového grubreaku e-shopu Hokej Karty. Představíme si všechny boxy, které jsme dneska otvírali. Respektive, pardon, zrekapitulujeme si, jak představíme. Tohle to je série 2, 15, 16. Tady vytáhnu Artemi Panarina, Black Rainbow, stovkovou updateku. To je velká trefa. Povedli se i nováčci. Jusse Saros parádní, Petr Straka parádní, Olofsson slušnej, Šiej parádní, Spark slušnej. Podobně na tom byla letošní 17-18, série jednička. A budeme losovat o karty Las Vegas, který tady vidíte. Tady je Segin, pěkná trefa. Tady jsou Shining Stars, Centennial Standouts, velmi povedený inzertík, Alex Debrinket, slušnej nováček, Bouser parádní nováček. Ukazím se v rychlosti na ceny těch nováčků, není to špatný vůbec. Takže můžeme být spokojeni, hlavně Vancouver. UPG Platinum 16-17 byl silně nadprůměrný box, zejména kvůli kartě Johna Tavareze, ale i kvůli ostatním kartám, byl jich tam spousta opravdu krásných, kvalitních karet. Slušný jména, nováčci, hvězdy. Hlavně ty nováčky jsme tam pozbírali hodně slušný. Artifacts, to je 13-14, tam jsme vytáhli Case It v podobě Corey Perryho Bledge Tag karty. I ostatní karty byly povedený, to byl suprovej box, vysoce nadprůměrný. Konečně jsme zlomili to, že by tam nebyl patch, tentokrát tam byl dokonce v kombinaci s tagem. Counters bonusový box, takže je velmi slušný, zejména kvůli téhletý kartě Patrika Roye. A možná i kvůli týhletý kartě Kevina Horvika, na kterou jsem se zapomněl podívat. Masterpieces, Ondra Palác, super podpisovka, Daciu Granlund, slušný jména. Škoda, že byl trošku neúčast legend nějaký, kterých je tam plno v té sérii. Scanner Alfredson na paralelkách, krásný inzertíky, nováčci Goodrow, teda Vajinen, Horvát, tam není co řešit. Slušný box. No a pak jsme měli kapy. Mně se povedlo například toto, pro mě osobně naprostý masakr, takováhle karta. Kristián Dvorák, slušný, velký patch auto, řadovky přeskočíme, Lozen Kraus, nečekal bych, ale prodává se trošku víc než Kristián Dvorák, to mě trošku překvapilo, já jsem myslel, že to bude přesně obráceně. No a pak je tam ještě karta, kterou považuji za úplný úlet, protože ten patch je prosto monstrozní. Koukal jsem se, opravdu se to prodává někde kolem 2,5 až 3,5 tisíc korun, takže není to nic levného s takovýmhle pečem. Možná i, možná, že to už tam, no asi tak něco, no, takovýhle rozmezí. Tak my se ještě uslyšíme u losování, ale takhle vypadala rekapitulace.